Já chci taky rybičku. Jde to z toho voka, prosím tě, padni. Co se jíbalo? Fuj, v tom je něco, v tom je já jim. Vydrž, nech to Dáňo od tý pořádně. Pavouky nebereme, veď. Ještě máme něco malého, můžeme teda do té krabičky. Jo, mami. Další běží. No, Beruška, co myslíte, patří Beruška do rybníka? Ne. A co tam dělá v tom rybníce? Ona umí plavat? Ne. Tak to taky mi jde. Znamená, že štika sní tady tu malou rybičku, okouna. Okoun jsme říkali, že je dravej, tak sní ještě jednu rybičku. A tahle rybička, kam vede šipka? Nahoru, tam může tady tu malou perloočku baštit, anebo nějaký rostlinky. Ty malinký rostlinky ve vodě, tomu se říká plankton. Tady ty vztahy, to kdo koho baští, to je tak propletený a dlouhý, jako kdyby jsme měli řetízek, to jsou potravní řetězce. A žabičku sní, čáp. A vidíte, že tam zase pak to jí tajto. Buchanka, no. Buchanku jí brouci a brouky jí labučky. A tarlenta je tak. A víte, proč jsou jinak barevný každá? Co pak jí kachny? Šneka. Tak tam dejte šneka, Adriánko. A draví ryby je začnou chytat. Jak děláte? A co jste za zvířátko? Já jsem čáp. A koho tady máme? Rybičky, ano. A tady to, co to je? No tak, my se držíme, aby jsme se neutopili. No ne, ale. A z těch vajíček se vylíhne takováhle larvička. A zkuste to na ní nalepit, jo? Opatrně na oči. Ona do obliče, jo? Tomu krostíkovi kouká hlavička. Je příjemně. Tak dělám doma ocásek. To už je malej kuleček. Pak nám začnou růst taky nožičky. Zadní. A kdo to bude mít? Vyskočí, vyskočí. Tady. Tak paráda. Ještě ho. A kdo mi ukáže kousek uhlí? Tady mám. No. A pak bychom to smlou. Že ono to je asi hodně to. Mám leknín! Mami, mám leknín! No. A nevypouští se. To bude něco přinesl. To mají trochu. Pojď sem, Renčo, kam jde. Potřebujeme víc teda kamen. Tak co to je za druh? No jo, ty máš je setera, tak to je vzácnej. Já mám struha. Tak ukáž, sbíráme. Co jsi ulovil, Tomiku? Chci kapra. Ukáž, najdeš to tady, která to je? No tak to je amur. A komu to chutná nejvíc? No. Můžu se taky podívat? Jo, podívej se, ten půlec je obrovský. Ty blá. Postupně. Podepsa. Vidíš? Propucha. Dáme. A to může to vypustit. Takhle kladou vajíčka, ty ropuchy, mají takový dlouhý řetízky a jedno vajíčko za druhým. Kousek dále v potůčku bylo vidět malinké červíčky lezoucí pod ní. Tak a jeden. Už to protejká. Na zdraví. Hola, hola, příroda děti volá.
Dva kiláky za jezerem sedí skokan nad pramenem. V rákosí a bahínku najdeme žabí rodinku. Barborka zkoumat tě naučí, za čím se okoun otočí. Co jsme se dnes dozvěděli? Bez vody není života, to říká teta Markéta.